Tedy odpovídaje Job Hospodinu, řekl: Vím, že všecko můžeš a že nemůže překaženo býti tvému myšlení. Kdo jest to ten, ptáš se, jež to zatemňuje radu Boží tak hloupě? Protož přiznávám se, že jsem tomu nerozuměl. Divnější jsou ty věci nad mou stižitelnost, aniž jich mohu poznati. Vyslýchejš prosím, když bych koli mluvil. Když bych se tebe tázal, oznamuj mi. Tolikoť jsem slýchal o tobě, nyní pak i oko mé tě vidí, pročež mrzí mne to a želím toho v prachu a v popele.